Je Rotrová Klíč pro štěstí, tak doufám, že písnička vám zpříjemnila to dnešní středeční dopoledne. Největší Čech Jára Cimrman zanechal v našem kraji řadu stop. Připomínají ho maják a muzeum doby Járy Cimrmana, kino Járy Cimrmana, cyklostezka Járy Cimrmana a také nejnižší rozhledna Járy Cimrmana. A právě tam zavítal i štáb České televize s režisérem Patrikem Ulrichem, který natáčí dokument Stopy Járy Cimrmana. A natáčení jeho stopy na Nouzově s Janem Hrabětou zachytil i náš redaktor Jaroslav Hoření. Pane Hraběto, jak se vám líbí myšlenka toho nového hraného dokumentu? No tak je to zajímavý v každém případě. Já jenom netuším, kudy ta stezka všude vede. To vůbec nevím, jaký jsou další takovýhle krásný vynálezy, kolik jich je a kde jsou. Netuším. Jak se vám líbí tady na Nouzově, ta myšlenka té nejnižší rozhledny? No je to vynikající nápad, myslím si, že opravdu má ta rozhledna Cimrmanovou úroveň. Co se týče projektu a všeho, tak je to úžasný. Hraným dokumentem bude provázet již léta člen divadla Járy Cimrmana Miroslav Táborský. Pane Táborský, jak se vám pracuje na novém dokumentu? No, já jsem vlastně Benjamínek souboru. I ve svých letech. I ve svých letech. Takže já díky tomu aspoň poznávám místa, které někteří kolegové už jako navštívili a znají, a některý taky ne. A tak mi to trošku jako doplňuje vzdělání, zameškané roky. Rozjedeme. Zvuk? Kde? Chlap? 2, 3, B1. Tak, ticho prosím. A akce. Pane Šlapko, už můžete zastavit. Stop. Jaké to je režírovat takové bardy? No, musím říct, že když jsme začali dělat první díl, tak samozřejmě jsem měl ostych obrovský. A? I před panem Táborským, i především před panem Svěrákem, protože jsem nevěděl, do jaké míry je můžu režírovat. Ale když jsem pochopil, že opravdu jsou to profíci a že to režii vyžadují a často ani nepotřebují, protože moc dobře vědí, jakým způsobem ten humor vést. V tom mají mnohem větší zkušenosti než já a já se vlastně od nich učím, já je nerežíruju. Co jsem měl možnost dneska vidět, tak se při natáčení užije i poměrně dost legrace. Je to tak, protože ty samotné texty by měly být minimálně úsměvné, některé snad i vtipné nebo zábavné, ale tady s těma chlápkama točit cokoliv je vždycky velká legrace. Dodává režisér Patrik Ulrich, tak nový hraný dokument by měl mít na obrazovkách České televize premiéru příští rok na jaře. No a podrobněji se na průběh natáčení můžete podívat i na našem webu liberec.rozhlas.cz. Český rozhlas Liberec, rádio vašeho kraje.